Čau, vítám vás u dalšího videa ze hry My Summer Car, moje letní auto. Momentálně tady stojím na silnici, protože po dlouhém vydělávání peněz, abych ušetřil něco rozumného, abych mohl nakoupit. Já mám tady objednávku, pak vám ještě jednou ukážu, co jsem jakoby objednal, ale při jízdě do města, když jsem zkoušel maximální rychlost, což nemám teda natočený, tak 150 km hodině, teda myslím, že to je v kilometrech, teď abych nekecal, já se ještě podívám teda radši. Jo, při 150 km v hodině mě začal čudit motor, spíše hořet, mám ho přehřátej, takže musím čekat, až mě vychladne. Já teda nevím, jestli mám dost chladící kapaliny, ale nevím. Takže čekám, až motor vychladne a pak tam dovezu obálku. I když to bychom mohli možná ušet. Takže já se sejdem se až na daném místě. No, budu muset sledovat nějakým způsobem dojet do města teda, protože mám závažný problém. S tím asi nikam nedojedu momentálně. Musíme se dojet. Takže já budu muset cestu absolvovat znova a teďka takhle nikam pěšky nejdu, takže já to už jsem nucenej vypnout a jenom se podívám, jestli mi někde něco neuteklo. Vrtule běží. Hm.
Nevím teda, co je ze zradu, že mě nejdou otevřít ani dveře u řidiče. Takže nic, necháme to bejt a pojedeme znova teda, no, bohužel. Takže já to vezmu, až budu ve městě, až půjdu nebo doma, než vyjedu, protože se kouknem, co jsem teda dal do objednávky, všechno a... Takže zatím. Tak jsme doma, já jsem teda resetoval hru. Takže jsem zase doma, auto teda poškozený není, ale vezmem teda nejdřív ten katalog. Objednal jsem v oboje dvoje křídla, de facto tady z té stránky všechno kromě toho žebrování na zadní sklo, to se mně nějak moc nelíbí. Objednal jsem tyhle ty kola a tady folii jenom. Na okna, a když jsem objednal rádio, repráky se zesilovačem, no otáčko měl jsem zatím neobjednával, takže ten zatím nebude. Tady jsem objednal vše, kromě dvojitýho karburátoru. Tady jsem objednal de facto úplně všechno, i ten závodní karburátor. Uvidíme, jak bude dobrý. Tady jsem objednal vše, krom volantů. A tady jsem objednal antény i mlhovky. Takže to by bylo k té objednávce vše. No, potom, co jsme to teda objednali, tak já tady jsem přišel na to, proč se mi to přehřálo. Mám tam málo chladící kapaliny. Takže já ji tam doleju a pojedem to vyzkoušet asi nejspíš do města a jo, už to nalejvá, nechtělo nalejvat. Ten kanistr s chladící kapalinou radši si ho nechám v autě. Tohle ale vezmu a nechám to tady. Což tohle nepotřebuju a... Je, zase. Tohle zapomenu. Zase nedělalo dobrotu, až by mě to utíkalo. Projišťku, budeme sledovat. Kladivo, jestli se nám to kladí. Uvidíme cestou.
Asi si jenom trošku. Takhle přesedlat, abych viděl pořádně na tu teplotu. A můžem fičet? To jde dobře, ale přehřívá se to asi z důvodu, že je špatně seštelovanou směs. Ale zatím to není nějak nejhorší, takže to asi nějak neřešilo zatím. Brzdím několikrát, jsem si tady naboural, než tady byl takhle trošku líp, že radši přibrzdíme a pak na to zase dupneme. Teplota zatím furt tak nějak jako dobrý, ale nějak se mi to nezdá. Uvidíme s tím novým chladičem teda, jak to bude fungovat. Co tam tomu auto nasvědčí? To je až. Na ty směsi tam bude. Ta směs bude nějaká špatná. Na volno bych dobrý, ale ještě to prozkoumám, maximálně budu muset k flétarimu. Je to zamčený, takže dobrý. Takže já tam hodím dopis do schránky a budeme čekat, až nám to přijdou díly.
to necháme stát tady, máme stejně neděli, takže já to nebudu nějak hrotit. Výloha rozbít nejde. Bohužel, takže už se uvidíme se a pak na tanku dojedu domů a budeme čekat na ten. Já si sem pak dojedu hlavně s traktorem, protože ničím jiným bych to všechno nepobral. Takže se uvidíme, až mě bude Tejmo volat. Nebo uvidíme, jak to dopadne. Ale každopádně, jo, ještě. Já si teda dojdu ještě tady někam podívat. Takže my se zatím pro tento díl bude kratoučkej, jenom takový o tom nákupu, co se mi stalo. A my se teda uvidíme v dalším díle. Takže mějte se pěkně a pokud se vám moje videa líbí, dejte odběr, dejte like a pokud se vám něco i líbí, nelíbí, je to na vás, zanechte komentář a mějte se pěkně. Čau.